Je to sice festival o přírodě, ale já si myslím, že takové filmy o lidském osudu sem určitě patří. Ty filmy jsou prostě nádherné. Zážitky jsou úžasné. Celý festival má super atmosféru. Jak přežít, co by lidstvo na zeměkouli, ale taky jak se chovat, aby to naše planeta vydržela s námi. O tom je hlavně festival Tour Film Ostrava. Rádi se hledbáme titulem Páni tvorstva, aniž si dostatečně uvědomujeme, že dobrý pán musí být především dobrým hospodářem. To všechno zní povědomě a skoro jako fráze, ale samozřejmě jen mluvit o tom nestačí. Proto, co by pořadatelé, vítáme každoročně tisíce žáků základních a středních škol v prostorách Domu kultury města Ostravy, abychom jim promítli filmy s tematikou trvale udržitelného rozvoje, dali jim možnost diskutovat s odborníky na ekologii a také je interaktivně zapojili do hry, protože úloha těch pokud možno dobrých hospodářů brzo připadne právě jim. Já vás taky všechny zdravím a jsem ráda, že Tour Film navštíví tolik mladých lidí. Kromě větších rodin již dnes máme celou řadu lidí, kteří žijí sami a proto je zapotřebí balit potraviny do čím dál tím menších balení. Pondělní téma je život z plasty a nejzajímavější na filmu Život z plasty bylo to, že se do plastu přidávají změkčovadla a ty potom se můžou například uvolňovat u dětských hraček. Mě tam v tom filmu zaujala taková zmínka, že budou vyrábět bioplasty z kukuřice a kdyby toto se povedlo a byly by recyklovatelné takže to by byla nádherná, úžasná myšlenka. Jsou dva způsoby, jak se PET lahve využívají. Je to buď k výrobě umělých vláken, ta vlákna potom se s nimi setkáváte v podobě třeba přikrývky, která je dutým vláknem nacpaná. Dneska máme plasty vlastně rádi a když nám tak dobře slouží, měli bychom se jim odměnit za to, že nám slouží tím, že jim dáme šanci na další život. K čemu slouží žlutá popelnice? Na plasty. In British English it's the metro, in American English it's subway. We use the subway. Tradicí Tour filmu se stala angličtinářská sekce. Zcela pochopitelně, jakým jiným než světovým jazykem lze vést dialog na celosvětové téma ekologie. Mimochodem, jeden z nejvýraznějších snímků letošního ročníku by se klidně mohl jmenovat právě Trvale udržitelný rozvoj. Jeho tvůrci jej ovšem pokřtili sekem, podle místa, kde se celý odehrává. Je to neuvěřitelné, ale následující obrázky nás zavedou do egyptské pouště. Doktor Ibrahim Abulejš se pokusil spojit tradiční arabskou moudrost s nejmodernějšími poznatky vědy a podařilo se. Pod jeho rukama poušť doslova a do písmene obživla. Kdybyste to někomu ukázali a neřekli mu, že to je v egyptské poušti, tak může říct, že to je v Evropě, v Americe nebo kdekoliv jinde, protože během 30 let tam jistý pán vybudoval uprostřed pouště obrovitánskou firmu. Tak ten film celou porotu velmi zaujal a patří do skupiny filmů, které nabízejí určitá řešení. A právě tady to je o zúrodňování a využívání pouště, komplexního využívání, tak tam byly zase překvapivé momenty, jakým způsobem bez větších nákladů lze tu poušť využívat, hospodařit tam, dát prostor pro chytré lidi a dát obživu lidem kolem. Už 9. rokem se coby pořadatelé Tour filmu snažíme připravit také co nejatraktivnější doprovodný festivalový program. V divadelním sále se mezi soutěžními filmy střídají prezentace nejrůznějších školních projektů, přednášky, soutěže a workshopy. V úterý dopoledne se moderování ujal dokonce nefalšovaný robot. Seznamte se, Edví. Já jsem robot Edví a jsem nejmodernější produktem vědy. Zážitky jsou úžasné. Robot je fakt super. Mluví, jako kdyby to nebyl robot. Dokáže logicky odpovídat na různě položené otázky. Hlavní jeho dovednost je ta, že umí se teda nějakým způsobem přemístit z místa A na místo B, čili umí prostě se nějak pohybovat, umí se pohybovat mezi lidmi, což je taky docela složitá aplikace. Zaručený úspěch pravidelně mívá u diváků prezentace Zoo Ostrava. Její tisková mluvčí Šárka Kalousková tentokrát zvolila téma ochrany zvířat v jihovýchodní Asii. Chtěla bych
divákům nebo těm posluchačům představit, jak vlastně bezprostředně souvisí jihovýchodní Asie i s námi Evropany, jak my vlastně ovlivňujeme tuto oblast a co bychom třeba proto mohli udělat, aby se oblast jihovýchodní Asie opravdu nestala pustinou bez zvířat. A z jihovýchodní Asie zpátky domů do Beskyd. Bude v okolí Frenštátu opět obnovena těžba uhlí, která sem byla necitlivě zavedena v 70. letech a zdánlivě zastavena po roce 89? Místní obyvatelé jsou rozhodně proti. A tady tohleto místo to krásně dokresluje, že opravdu od cedule chráněné krajinné oblasti vidíme prakticky na dosah těžební věže. Je to problém, který ukazuje, že občanská společnost může bojovat proti, řekněme, extrémním požadavkům průmyslových gigantů a různých lobby. Je škoda, že v tomto filmu je to vždycky takhle jako nastoleno, že tam jsou různé názory a bohužel zatím výsledek není znám. Je asi zbytečné opakovat, že trvale udržitelný rozvoj je téma globální. Další soutěžní film nás přenese na další kontinent. Vítejte v Africe. Najít způsoby, jak spolu mohou lidé, jejich stáda a na druhé straně lvy koexistovat, je velice obtížné. Chráněné oblasti v Africe nejsou patrně dost velké na to, aby stádům zajistili bezpečí. Takže na tom filmu mě vlastně zaujalo, že v té oblasti Laikipia vlastně funguje organizace na záchranu té oblasti, která se snaží naučit ty místní domorodce, jak se chovat třeba k tomu pralesu, nebo jak třeba šetřit vodou, protože jí je tam strašně málo. Prostě třeba jaké těžit dřevo, jaké těžit dřeviny, aby se jim to nejvíce vrátilo. Opravdu život v Africe není jednoduchý. Víme to, jak z té sociální stránky, kolik je nadací, kteří pomáhají nejenom lidskému životu v Africe, ale i tomu zvířecímu. 50% dospělé populace trpí nadváhou a obezitou v České republice. Tady vidíte, jak to vypadá. Takže na festival jsem si připravil přednášku týkající se dětské obezity, protože obezita se stává celosvětovým problémem a z těch statistik vyplývá, že více lidí zemře na komplikace obezity než na hladomor. Slovenský film Chytěný v sieti se zabývá tak říkajíc ekologií duše. Vypráví příběh chlapce, kterého věštba kartářky přesvědčí, že je z části mužem a z části ženou. Snímek patří do série studentských prací z produkce Akademie umění v Banské Bystrici. Teda určite by rád zabrdol do tejto problematiky a rád by sa sám dozvedel, ako je na tom, ako by jako žena vyzeral a ako by pôsobil. Ta kolekce je fantastická jako celek. Já si myslím, že to byl, nebo je to nejvýraznější počin letošního festivalu. Ty filmy jsou prostě nádherný a díky těm tvůrcům a hlavně pedagogům, kteří se na tom nějakým způsobem podílejí a vedou ty studenty k tomuto výsledku. Je to sice festival o přírodě, ale já si myslím, že takové filmy o lidském osudu sem určitě patří. Celý festival má super atmosféru, přeju pořadatelům hodně spokojenosti s letošním ročníkem a do dalšího ročníku hodně soutěžících a hodně vynikajících diváků. Jak přežít lidstvo na zeměkouli a jak se chovat, aby to naše planeta vydržela s námi? Dvojjedinou otázku, kterou jsme si položili v úvodu, samozřejmě ani 9. ročník Turfilmu Ostrava jednou provždy nevyřešil. Doufáme ale, že znamenal další úspěšný krok na cestě ke vzdálenému cíli. Držme trvale udržitelnému rozvoji a také filmovému festivalu, který se mu věnuje, i do budoucna palce.